Takže ahoj všichni, já vás vítám u dnešního videa a dneska vám ukážu, co jsem dostala k Vánocům. Tak začnu asi tím nejmenším a to je tahleta klíčenka a ozdoba na tušku. Jak můžete asi poznat, je na tom udělaný Sáťa, je to udělaný z korálku, je to fakt krásný. Nečekala jsem, že to dostanu a moc se mi to líbí. Ruční práce od známý a je to fakt nádherný a ten kůň dejte duše poznat a budu si chtít nechat udělat určitě i v ostatní koníky, abych měla všechny na klíčence. A mohla se pak dát všechny na klíče, takže tohle je první dárek, první dva a jsou fakt nádherný a já bych neměla nervy na toto s těma korákama dělat. Vánoce se nemůžou obejít bez ponožek a já tu jedny mám, dostala jsem i další, ale ty jsou obyčejný, tyhle ty obyčejný úplně nejsou, jsou od organizace Nejen srdcem a je to organizace, kde když zakoupíte nějaký takovýhle předmět, mají i trička, myslím, klíčenky nebo různý předměty, tam mají ještě další. Tak sice je to dražší než normálně, se to koupujete někde, ale přispějete tím na útulky, takže to můžete dát někomu jako dárek, já jsem to tak dostala, že takhle jste jakoby darovali peníze na nějaký útulek a zároveň tu věc potom můžete normálně využívat, takže já jsem dostala takhle ponožky, je to fakt hrozně hezký dárek a myslím si, že když má někdo rád zvířata a rád by takhle právě dával na útulky, tak je tohle dobrá varianta, než tam dát jenom peníze, takže vy rovnou něco dostanete a zároveň to jde i právě na ty pejsky. Myslím, že to mají i na kočičky, teď si nejsem jistá, ale na pejsky určitě, podle těch chlapiček takhle. A je to moc hezký dárek a udělá mi to hrozně velkou radost, že to jsou obyčejné ponožky, ale když je to s takovým smyslem, tak je to fakt hrozně pěkný. Přesouváme se už na větší věci a mám tady dvě věci z oblečení. Tahle ta první je vesta od Eskadronu. Vevnitř je takhle oranžová nebo lososová, něco mezi těmahle dvouma barvama. Venku je to barva Navy, tady je takhle logo. A já, jelikož mám hrozně ráda vesty, mám jednu vestu, kterou už mám, nevím, asi dobrý 3 roky, možná i díl, teď si fakt nejsem stále, mám ji hrozně dlouho a nosím ji normálně do cibu. Tak by se mi hodila další vesta a takhle jsem teda dostala k Vánocům, protože já to fakt hrozně užiju, protože jsem člověk, který je dost otužilý a nemusí mít nutně v zimě bundu, protože když je nad nulou nebo okolo nule, tak mě zima prostě není a nepotřebuju tu bundu, stačí mi ta vesta. Takže jsem dostala takhle vestičku a je fakt hrozně krásná a doufám, že vydrží stejně dlouho jako ta moje první, která ještě pořád drží. Tak budu mít takhle dvě aspoň na střídání. Další věc, co jsem řekla, tak mám taky z oblečení a jsou to tyhle ty rajtky, jsou od značky Picker, jsou džínový a na 7 mají grip. Já jsem si právě přála nějaký džínový, protože ty moje starší hákanka ještě furt sice držej, ale ten grip už je hodně ošoupaný, přece jenom je to levnější varianta než tyhle ty rajtky, takže se dalo čekat, že to nevydrží až tak moc jako třeba tyhle ty, protože moje máma je má, jsou to její vlastně první rajtky, který ona si kupovala a ten grip jí tam drží pořád stejně, není vůbec ošoupaný, vypadá úplně stejně jako tady na těch z těch novejch a ta barva taky drží, všechno vypadá super, pořád jak nový rajtky prostě a zároveň mě pomalu jako jediný typ rajtek sedí právě od Pickeru a jsem hrozně ráda, že mám ten druhý, aspoň budu mít na střídačku a ty hákemky, až mi odejdou, tak nebudu se schánět nějaký narychlo na léto, ale budu mít tyhle ty, takže mám z něj fakt hrozně velkou radost. A jsem ráda, že mám takhle nový. Tak a teď jdeme na poslední věc, kterou jsem já dostala, ještě tady mám teda, co dostala je Koňuchové, ale poslední věc, co jsem dostala a s tím mám úplně obrovitánskou radost, protože jsem ráda, že se to podařilo sehnat, protože už jsem myslela, že se to fakt nedá sehnat. A je to tato posedlová dečka. Je od značky Eskadron, je z poslední kolekce, jako mám kotonku, kterou jsme kupovali naposled a ukazovala jsem jí v posledním holu. A je to teda Heritage 2018, je to barva Copper. Je to v typu glossy, tady máte ten pruh, znak, který se dává normálně na ty heritage dečky právě v tomhle tom typu glossy. Mně se neskutečně líbí, fakt podívejte se na tu nádheru. Prostě nevím, já jsem se zamluvila do této barvy úplně, já dokážu si ji představit na Sáťovi, na jemečce a i na kalíčkově, že bude v budoucnu, dalekém budoucnu jezdit někdy, tak prostě na něj dát tuhle studečku a oh můj bože, je prostě nádherná. Jako, možná se někomu líbit nebude, ale já jsem z ní fakt úplně unešená a byla jsem neskutečně nadšená, když se podařila sehnat a věděla jsem, že ji dostanu, takže fakt parádní. Ještě vám teda ukážu, já jsem si k ní sama ještě koupila čabraku, která se taky podařila sehnat tak nějak náhodou, je to fulková, takže na Sáťu a vypadá stejně krásně jako ta dečka prostě, já budu mít takhle zase po dlouhý době nějaký set, protože poslední, co jsem dostala, tak bylo před 2 rokama přesně.
A to byla vlastně moje první eskadrilka, kterou jsem kdy dostala. Byl to celý set, takhle teda bandáže nemám, bohužel. Ty se už nepodařily sehnat, alespoň tu čabraku, takže na focení to bude úplně krásný. Já pak se těším, až s tím budu mít někdy fotky. Tak a můžeme se vrhnout na ty dárky, co dostaly koně. Byly to tedy čtyři pamlsky, já to vezmu postupně. První, co tady mám, jsou od značky Efol. A nic tady speciálního není, jenom že jsou bez obilovin, ale jinak žádnou příchuť nemají. Ještě jsme je teda neotvírali, ale myslím si, že našim koním to bude chutnat taky tak. Druhý, co tady mám, jsou zase od značky Efol a jsou to dýňový. Stejný dostali koně už k Mikulášovi a hrozně jim chutnaly, takže je dostali i teď k Vánocům a opravdu to jsou asi pamlsky, na který se vrhli tak hrozně hladově. Sežrali je hned, když jsme jim je dávali, a ještě se oblizovali potom půl dne pomalu. Fakt jim hrozně chutnaly, takže myslím, že ty dýňový vám opravdu můžu doporučit, když byste chtěli pořídit něco koníkovi. A hrozně jim chutnaly, takže pro úspěch se pořídili znova. Další, co tady mám, se přiznám, že jsem je v životě neviděla předtím. A v Dencu tvrdili, že to je taky nějaká novinka, takže asi nebyla ani šance je pořádně vidět. Nebo minimálně tady v Česku aspoň teda. A je to od značky Hilton Herbs. A jsou to pamlsky, které jsou čistě bylinkový. Myslím, že tam není ani melasa, ani žádný sladidla. Ano, přesně tak, nejsou tam ani žádný sladidla, ani nic. A je to vhodný pro koně, které jsou náchylný k laminitidě. Takže když by měl někdo koně s takovýma problémama, nemůže třeba pro něj najít vhodný pamlsky a rád by mu něco občas koupil, tak asi tyhle ty budou dobrý. My jsme teda ještě neskoušeli, jestli jim chutnají. Musíme nejdřív spotřebovat ty, který máme, ale určitě to budeme zkoušet a se zvědává krásně voně i přes ten obal, fakt nádherně. Takže myslím, že jim chutná budou, protože oni sežerou všechno a fakt krásně voní. Tak a poslední, co tady mám, jsou Stat Muffins. Jsou to pamlsky, které jsou větší, jsou ve tvaru muffinu tak nějak přibližně, jenom aby to tak nějak trošku vypadalo. A zkoušeli jsme je dávat koním, fakt krásně voněj, nebo nám to připomínalo aspoň fíky, ale fíky v tom teda nejsou, ale připomíná nám vůně právě fíky. A koně je sežrali a hrozně chutnali taky, je tam hrozně moc věcí a jsou sice takový jako dražší, ale myslím si, že jednou takhle koupit je na zkoušku, tak to není na škodu zase. A fakt jim to hrozně chutnalo, takže zase, kdo by měl třeba vybíravější koně, tak tady je dost věcí a ty naše koně něco sežrali hned, ale oni jsou taky všežravý, takže... Ale sežrala to je imička, která není až taková popelnice jako kluci, takže myslím, že ty taky budou dobrý. Tak tohle je všechno, co jsme dali my koníkům a co jsem dostala já k Vánocům. Doufám, že se vám video líbilo, třeba vám to dalo nějaký návrh na příští rok, co byste mohli koupit svým blízkým anebo svýmu koňskému kamarádovi. Já doufám, že se vám to líbilo a ahoj u dalšího videa.